Já se jmenuji Matilda Sofia Kamlová. A já jsem Gertruda Diana Coxová. Jo. Já. Neprd tady. Já to nemůžu, já mám... Takový skřiklavej. Já mám spleny. Tak co, o čem budeme dneska mluvit? Co? O čem budeme dneska mluvit, Trudy? Já nevím. A třeba, já nevím, já nevím. Jestli máme děti a takhle, o rodině. Aha, asi jo. No, já děti nemám. Já taky ne, protože jsem prý moc retardovaná. No, ty s tím souhlasím. A co rodiče? Co? Co rodiče? Oni byli sourozenci. To už víme z minulého natáčení. Oni se jmenovali Lea J. Coxová a Cyrus Jeremy Cox. A moje sestra je Petrolina Elizabeth Coxová. Fakt to, se máš. A ona je hrobinka. Ty máš tam takový bobek. Já vím, ty máš takovou ulízlou plešku. Já vím. Já jsem starší dáma, já už jsem plešatá. No, starší dáma. Mně už je 67. Asi, Jo. 7. 7. To je super. Já mám rtěnku na kelímku. Jak jste si všimli, tak já jsem dneska celá červený. Jo? No, protože já jsem červená karkulka. No, červená. A já mám na sobě modrý šaty. Jo. To jsou ty flašky. Jo. Trudo, ty jsi spadla, Trudo. Já jsem spadla na zem. Tak já spadnu taky. A tě v tom nenechám. Já spadl, baba. Mě spadla bota. Mě se po někom odlítla. Mě se zařízli tam krabíči. Já tam mám, to jsou moje starý, vlasy. Já jsem sejmul asi 2 flašky. Protože odklonili jsme vánu. My jsme odklonili celou planetu. Nemůžu mít druhou botu. Jedou vidět dudy, kozy, náry. Jo, já vím. Já jsem viděla, jak to tam letělo. Ona tam taky Já jsem letěla. si hodil na sebe svůj přehos. No, Tak to si musím napsat do svýho peníčku. no. Já jsem taková starohodnější, tak si píšu do psacího stroje. Jo, já mám tam vzadu. No, to nechce psát, Ono mi to nepíše na klíně. Já se tam zpátky sem. to mi to nějak jezdí. Bože, zemětřesení. No, už do toho řeže. Ježiže, mám nějaký ovar na hlavě. No, ty Už je to napsaný. Jo, Asi jo. tak musím, aby vynikly důvody. Je. Volá mi Květa. Jak se máš? Je, fajn. Je. No, já mám nějaký poruchaný telefon, víš? Já mám Pochromanej. pochroumaný
telefon, víš? Tak proto mi to nějak tady bouchá. Pozdravujme sestřici, vyjebaná skurvenou. Jo, mám tě pozdravovat od týdy, že jsi prý vyjebaná skurvená od Matildy. Jo, od Matildy. No, Je, mně se rozvázalo moje boa. Jo, taky říká, že jsi kunda, že tě nesnáší. A mám pozdravovat i od Darling, která je prej píča. To jsem si domyslela. Tak ahoj. Tak, no, hele, já jsem vyfotila tady tu fotku, když mi bylo tak zhruba, já nevím kolik. To já nevím, tak. 13? 15? Nevím. No, byly to 50. léta. Asi. Možná 60. Možná 40. já tak nevím. Já jsem už hodně stará, víte. Já hodně chlastám. Snad ne, snad ne. tentokrát neznášíme ze svého domova. Z New Orleans. Jo? Ale vypadá to tady úplně stejně jak v Chattanooze, to je záhada. Vidíte? Zelený zdi a Akorát by tady máme ty šicí stroje a psací stroje. A tady dohromadu na vyžahlení, protože tady Matilda nechte prát, protože je líná a neumí žehlit. Mě nevidě do mezinoží. Žehlit tady umím já, ale mě se nechce žehlit. Já jsem moc bohatá na to, abych žehlila. To jsou mé důdy. Nány. Moje rodiče se neznali. Fakt jo? Jak to? My jsme se známili až potom. Aha. A potom si udělali mě. Jo? No se to by ta kráva. To by takhle Bože, viděla píče. Tentokrát všechno. Ne. Oj! To by to kapla na to. Kde mám kapesník? Já se musím vysmrkat, já musím vysmrkat tu Coca-Colu. Oh. Ty kráva. Já tady vypravím o své rodině, ale ty si mrká Coca-Colu. Já jsem si pokapala šaty. Jak je to možný? To nevím. Asi by to vyteklo z notu přímo na ty šaty. No. Tak mi chvíli mít vodu v nose. To jsou také jak pístka v nose. No. A potom co si udělali ty rodiče mě? Mokrý boha. Tak oni mi žádný dítě, takže nemá žádného sousprzněnce. Sourozince. To je No. škoda. Ani ne. Aspoň o tom více bohatá. To je pravda. Vidíte? Já vypadám jak červená karkulka. No. Protože jí rodiče posílají peníze. To se neříká. A mě neposílají peníze, protože mě nemají rádi, protože jsou mrtví. Mě nemají rádi, tak umřeli radši, než aby, víte co. Oni radši umřeli, než aby mě měli rádi. Ne, na kopecích psát na psacím stroji nejde. Jsi zjistil brzo ty krávo. Myslíš, že odspalo těma soplama? Já vím, spíš tou Coca-Colou. Co? Ne, ty soply dělají svý. Nebo na to jde utřít. Můžu utřít, než to tam zaschne. Pozdě. No, ale už bychom se nějak chybu tématu. Tak my, když jsme jeli, doprava to mám oklí tady. Teď jsme poprskat. Když jsme jeli, to spíš letěli, jo? Od Quiety a dálí. Tak letadlo mělo pachroumaný křídla. Jo? A my jsme vás spadli, no? Oni byli turbulence, hodně turbulence. Takhle, a to jsme udělali. Jo, a mně se stalo tady to. Mě jdou vidět bombardáky.
spadnu na tebe, musíš na stranu. Nevěřím ti to na hlavu, já bych ti nerada udělala z hlavy rozmačkaný vajíčko. No, to byl tvrdý dopad. Co to je za dopad? Kde? A jo, ona ulítla někam do píči. No, potom jsme zavolali sanitku, hasiče, policajty. To všechny nás zachránili. A jen jsme tam bez sanitku, protože takhle já to tam pěkám, takhle. Je! Mně se rozpustily vlasy. Já vypadám jak hippík. Já mám druhou botu. Jo, aha. Jej. No, a potom jsme normálně šli domů a živí a zdraví, jo? Jsme dorazili. Ty jsi taky na drahách. Ne, já jsem jenom na alkoholu. Aha. Mě spadl babík. Tak, už ho tam zase mám. No takhle jsme tady padali těmhle farlem, no. Ale přežili jsme jediným dvě. Protože jsme si to rozdávali s pilotama na proto, víte? No ale, ale teď my jsme ty hlavní. Za to můžou, ale prej ty ochromaný křídla, jo? Mhm. Ale spadl kůž. Jej, to je škoda. Takhle moc jsem nechtěla. To by spadly vlasy. Mě se mnou rozpustili. Ale je na kousek tvý postele. A jo, tady to je jako v mojí postele. Já ani nevím, jak to je, aha. To je blbá postel, jak se tím rozpadají tady ty kousky dřeva. To je potom takový smutný, když to na tom spíš a propadne se ti hlava do postele. Já nevím. Jak mě nevidím mezi noží. Je taky, hele. Taky jde tam zapíknu. Já mám na šatech nakreslenýho medvídka a mnoho mašiny, která si No, chodí. já mám značkový. Ale já. Vím. No pak, ahoj já. To nevadí. Já vypadám jak babička, ale já nejsem babička, protože jsem lesba. OK, já mám taky psací stroj. OK. Oni bracho, oni vidí jenom tu tvojí prdel zahalenou tou červenou dekou. No jsem sekl. Zase. Už je starý a nepochromaný tiskátka. Asi ti už došel papír. Já tam nevidím papír v té kameře. Jo, mě slíbí píča. No, když jsme tady přišli domů, tak jsme museli jít do supermarketu. Do Walmartu. No do Walmartu, no je to supermarket, ale taky, že pro brikety, jo, aby jsme si mohli zatopit, no. A já jsem si tam A šel. my jsme koupili Coca-Colu, no. A já jsem si zapomněl udárlit a úplně tady tu čelenku. tak jsem si musela ve Walmartu koupit novou za 77 centů. Spadl tě vlastně krávo. Jenom se rozpustili. Ale mě napadá blbý, to se mi nelíbí. A se mi to líbí. Mám nový účet, víte? No, ona byla účky. No, nechal se Ona naše úspory totiž utrácí za jídlo. No, mě poslala vždycky maminka a tatínek. Naše úspory za jídlo utrácí za rockerský vlasy. No jo. Já vypadám jak nějaká... Ty vypadáš jak... John Bon Jovi. Akorát v holčičím podání a vše. Nebo jako z toho... Rolling Stones. Ten byl mladší a zpívali, tak taky měl takovouhle pštrose na hlavě. No, kdyby jenom pštrose, ale tam celý hnízdo všech ptáků. No to v prdeli. A ptáky nemám jenom v té hlavě. Máš to ještě? To nechceš vědět. Přišla mi SMS-ka. Ty máš stejný tom jako Kuleta. To je zajímavý. Jej.
Ty jsi chodila se v tou židli. Je, volá. Volá mi asi Dudley, jo? Na Dudley tady vidím na půlce tady. Ahoj, píčo. No, co jsem já? Dovolala si se. Nepíše Wendy. Matildě. Tak, bože, jak se jmenuje ta její kamarádka? Co? Jmenuje se Domča, ta její kamarádka. Domča. No, A, no, a možná přijede pro nás doslov. jo, No, ale my možná ne. no, a proto vám přijezí říkat, že málo pravdy. Podobný. Tohle už se nebude vejít na YouTube. Ale to nevadí, to se rozčejí. Ale jo. Mě upadl kelímek. Já to hned spravím. Jedu vidět bomby. Au! Ona jde vidět moje stukínka. Tak No. Kompas! Kompas. Kompas! To už je lepší. Aj, jo. Tak, já jsem tady. Já tam musím jít takhle, víte, aby jsem se sem vyšla. Tady ta čouška, jenom se tady roztahuje. Mě klesají nády. Ty mě malem sejmula, ty krávo. Dobrý. A ty mě taky. Protože jsem byl dvakrát. Já jsem posá. Já taky. Ale. Tak to jsem opravdu v plánu nebyla. Já bych si měla oholit nohy. Ty chlupy jdou vidět i na takovýhle 240 nebo 250p kameře. To se to spadlo. Jejda. Ne, ty jsi se usrala, Matildo, ty jsi like píča. To nebyla ty. Ne, ty jsi byla ty. Takže máš tu ukaz, tam bylo nějaký červený plátno. No když jo, a to bylo to jak prdel. To byla záclona. Je, on byl spadl kelímek, slavej. Já potřebuji čurat. Jo. Já tady budu taky něco povídat. No. Matilda šla čůrat a já tady budu něco teda říkat, no. No, takže oni nám to zase padají židle, protože víte, tady jsou nějaký pochromaný nožičky tady u toho křesla, jo. Chápete? No. Hele, co pak nám to tady... Koukám, že tady vzadu, že nám spadla naše Coca-Cola. Spadla nám Coca-Cola. Hned si musím nalejt, mě už totiž došla. A klesají mi moje pobožný důdy. Moje pobožný dány. Klesají mi moje pobožný dány. A já nevím, dáme kelímek, to je jedno. Matilda už jde. Vylekala jsem Matildu. Vylekal? Vylekala. Smažka vylekala. Ale to bude lepit. Já vím. Naše služebná, ona jsem vtrhla uprostřed natáčení. A je docela neslušná. Měla být pryč. Takže, aby jsme pokračovali, takže, no, takže, já nemůžu najít svůj kelímek. To jsem před chvílí celou dobu říkal. No, jenomže já nevím kam to zmizelo. Já jsem ho našla. Na mojí hlavě. Já si naleju. Já se naleju do rozkroku.
Jej, jsem to tak dala do rozkroku. Do rozkroku. Co když ti to bude napít? Nebude, v tom není cukr. V té limonádě není žádnej vůbec, žádnej cukr. Tam není žádný cukr. Že to nebude napít? Nebude to lepit? Ne, ne. Ne. Já Já jsem si uříhla. Já musím najít kapesník. No to pije, ale bude to špinavý, nějaký hnusný. A to otřu tady svoji druhou kuchyni. Já jsem byla čura. Já jsem si ucinkla do tanga. Fakt jo, ty jsi ale čuně. Já vím. A už jsem to vysušila fénem. Je, tak proto jsi tam byla tak dlouho. Dej mi Coca-Colu. Aha. Já si ji naleju do kelímku. Jo, to je dobrý nápad. Člověk, jak mě křupla. Jej. Mě to... Já mám to jak nějaký... Dobré. Já jsem Já mám pleško. Jej. Pardon, já se omlouvám, já mám krkací den. Ne, ty máš krkatý týden, ty krkáš od pondělka až Já mám chlapatý, no je, myslím, že měla voholit. No, Ale já našla kapesník. já taky. A jo? Jo, on je tamhle. Přímo u té kamery. Jakoby pod ní. Aha. To nebude lepit. Nebude to lepit. To není vůbec žádný cukr. A to nebude lepit. Protože si to myslí. Ne. Já to máš na nose? Ne. Tady to máš na nose? Já to otřu. Tady. Snad to nebude lepit. Nevíš? Co? Nevíš, jestli to bude lepit? V tom není cukr v té limonádě. Ne, to je tvoje. Já vím. Nelekejte se, tu černí mezi je rozkrok. Když ty tamka nejdou vidět, takže se nemusíte ničeho obávat. Myslím, že představa, že ten rozkrok bude, se jim bude líbit mnohem víc. Bude, no, bude, já vím. Tady jsou moje tangáče. To je můj kapesník, tady to jsou moje tangáče. Pojďme ještě ten kapesník. No, jsem mokrý. To je docela dlouho, že jo? No. No tak se rozloučíme, tak ahoj. Ahoj.